Nás u dalšího výkladu, milé pany, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Hodně bojujete se svým vnitřním strachem, stále nějak kryjete si záda, protože máte strach. Je to taky o tom, někdo může mít i strach souvisící s otcem, nikdo skrze otce přichází a má a něco vám říká, něco vám sděluje. Jsou to zvláštní informace pro vás pomalu těžko sebatelné, těžko uchopitelné, nechápete, proč se to děje, co se to děje. A to vás nutí k tomu strachu. Strachu. Být obezřetní, kryjte si opravdu, kryjte si záda, milé pany, kryjte si záda. Ale nedávejte do toho ten strach, ten už je pro vás, ale nezdravý. Jen budete trošku obezřetnější. A nevěřte úplně všemu, co se povídá, nebo co se dostachnete z nějaký strany. Ale je to skrze otce. Hodně to souvisí s vaším otcem. Je to osoba, která skrze otce přichází nebo byla spjatá s vaším tátou, s vaším otcem a přichází vám sdělit nějaké informace. Ale je to takový, je to takový hořkosladký pro vás, to má příchuť takovou, je to takový, aby vás, může vás to zranit, můžete se z toho vůz dostávat, pozor na to. Je to jenom nějaký špatný rozpoložení té osoby, ale souvisí s vaším tátou, na to pozor. Taky se tady ale trošku vyzývání, abyste ty plány, které máte, ať jsou to plány jakýmkoliv věcí, abyste konečně začali realizovat. Teď je na to nejlepší, nejideálnější čas jít do svých plánů. A jsou to plány čehokoliv se týkající se, tak teďkon máte už na čase to konečně začít realizovat. Jasný, ano, mi tam jde. A bude to pro vás počátek něčeho novýho, úžasného. Nemusíte se toho bát. Já vím, že tady je překážka, tato osoba, která přichází a sděluje vám takový bolestní, štíplající informace, ale jak říkám, to je, protože ten člověk není sám v pořádku, v dobrém rozpoložení. A myslí si, že se na vás může stále dovolovat, že ho nevnímáte. Málo toho osobu vnímáte a tak si chce vystekat a vydupat nějakou vaší pozornost. Ale ta osoba to dělá teda špatným způsobem a opravdu tuhletu osobu neposlouchejte. Neposlouchejte. Zažijte si svůj život po svým, konečně, pane Bože, ale tuhletu osobu neposlouchejte. To na vás všechno chce házet, svoje mindráky, protože zakomplexovaná osoba, neví co sama se sebou, tak to všechno chce na vás házet. A po textě táta, váš otec. No. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.